Čahoj, čazdar a nazdar u dalšího Lemplova pokračování ve hře Expedition Blood Runner Game. Máme další úkol, sestup do hlubin. Nejsem si úplně jistý. Oj. Aha. Dobrý. Tak tohle v celku jako dopadlo dobře. Aha. Vypadalo to teda dost divoce. A nakonec se to povedlo. A úplně v plánu to nebylo. Hele, nevadí, tady prostě nikdy nevíš, co se u Lempla stane. Nezapomeň samozřejmě dát odběr, like, nebo napsat komentář, jo, ale ten like, ten mě jako fakt potěší, udělá mi obrovskou radost. A to je důvod, proč sledovat tenhle ten kanál, protože opravdu prostě tady nikdy nevíš, co se kdy, kde stane, jo. Prostě já to hraju na Lempla, to znamená, že vždycky se něco stane. Tak. A nikdy nevíš co. Tak, hele, tady jsme to zkoušeli směrem jako dolů. To se úplně nepovedlo. A my jedeme pro relikvi a tu relikvi budeme muset někam doručit. Akorát teď jsem blbej, já jsem jeli tady vrchem. Víš, jako já bych mohl klidně tudy. Jak to tam vychází? Takže ono je to úplně jedno, jestli to přejedu tady a pojedu tady tudy, anebo jestli pojedu tady tudy spodem. No, tak jo, takže zpátečka. Vezmeme to tady tudy, no má to prostě obědem. Oj, možná. Jo, obědem to. Zadaří se. Tak. Tadyhle nahoru. Tady už to máme najetý, aspoň doufám teda. Že jedem správně. Tak, musíme si vzít bohužel tohle z toho, já bych to řekl. On je to takový nákladní scout, jo. Prostě jako projede to všude. Je to takový všelijaký a máme to od začátku hry a zatím jsme s ním splnili všechny úkoly. Otázkou je, jestli si to poradí i s úkolem dnešním, že jo. Tak, protože on je to takový všelijaký uskákaný. Tak, a teďka myslím, že tady dolů? Ne, tady dolů asi ne? Nebo jo? Já si to úplně nepamatuju. Ale myslím, že tady dolů. Tak, ale musím se nějak jako stočit na to. Na tenhle ten sestup dolů. Tak. Aspoň myslím teda. No, to není úplně ono. Ale bude muset. Tady to prostě musí jít, no. Tady jako moc na výběr úplně nemáme. Tak. Takhle. Takhle. A tady nahoru. Zase si jako přestávám být úplně jistý. Ono to úplně nahoru nebude. Ono to bude tamhle dozadu. A my nemáme úplně dobrý gumy. Tak, přitáhneme se. Příliš hluboká voda, to je možné. Tak. Teď musíme vyjet nahoru. Jasně. Už je úplně v cajku. Tak, teď si tam dáme ten automat zpátky. Ty krásy, proč já vždycky prostě najedu na nějaký ten shooter? Nebo něco takového, kudy neprojedu. Tak, proč já to prostě jako nedávám si s tím trošku práci? A neobjíždím to, protože to bych nebyl Lempl. Jo, to ten strom mi překáží. Nevadí. Tak, a tady naložíme tu relikvi, asi jako nejspíš. Co jsem tak pochopil. Hele, tady. Šup, obchod. Kus relikvie. OK. A teďka s tím musíme dojet zpátky tudy, kudy jsme přijeli. Takže tady a tady. Tak. Takže zpátečka. Jasně. Teď bude sranda se tam vyšplhat zpátky, ale jako dali jsme to v předchozím díle, tam tím naším malým scoutem, tak to musíme dát i tímhletím. Tak, máme tam háčko, ono se to trošku rozjede. Když možná radši tam dáme ten automat. Tak.
Teďka tady musíme projet tou vodou. Neprčit, proč já jezdím tudy? Ale ono mi to poškozuje auto. Takže já musím rychle začít tahat na viják. Že jinak mi to zlikviduje auto. Tak. Jo, a už to nejede. Takže. Tady jsme měli kotvu, jsem vymazala. No nic no, dobře. Takže si vyndáme novou kotvu. Si dáme třeba sem. No, akorát ten naviják mi to háže někam úplně jinam. Dobře. Jsou tady. Musím se vytáhnout sem. Protože tady to vyjedu nahoru. Možná. Tak. Jasně. O, teď se mu nechce. Ale bude muset. Tak a teďka tady nahoru. Pomalu a jistě. Tady doleva. A pak se stočit tady doprava. Teda doprava a tady doleva. Což nevím úplně, jak mi to projde. Už to vypadalo, že se převrátím. Tak, zpátečka. Tak, nahoru. To bude ještě jednou na zpátečku určitě. Jo. Já se tady nemůžu otočit. Tak, jak bych potřeboval. Tak. Hele, s liferákem pěkně na klid. Bez stresu. Tak. Dobrý. Automat. Teďka tady trošku po té cestě. To tady pořádíme. Tak. Dojeď k bunkru a sestup do podzemí. Tam už jsme byli v předchozím díle. Kdo jste neviděli, můžete se podívat. Jsme tady plnili předchozí úkol a byli jsme se podívat vevnitř. Takže možná teď se tam podíváme zřejmě znova, po druhý. Akorát bude trošku sranda tady s tím scoutem. Tam odvíz tu relikvi, no. Tak. Ale, tady to jsme přeskočili. Vypadá docela dobře. Tak. Prčic. Odnesli kola. Tak. Jdeme se přesunout. A jdeme na to. Musíme tady přejet tímhletím nesmyslem. Tady musíme dostat takhle. Jak? No, jsem přesně čekal, že to bude problém. Tak, spustit scan. Jasně. Tak. A tady je něco vzadu. Úspěch. Super. Prohledej jeskyni. To je úplně na pohodu, to je úplně na klid. Jenom to tady takový je takový trošku... Trošku divoký, no. No, doufám, že si s tím nějak poradí. Že neumím si představit, že bych sem tahal ještě druhý auto a snažil se tady vyvádět nějaký psí kusy. Tak, pojď. Jasně. Přeskočil, přejel, na pohodu. Možná, že když si dosvítíme, tak něco uvidíme. Tak, teďka je tady průjezdný bod. Tady doleva. Otázkou je, co lidi donutilo přestat tento bunkr stavět. Snad se odpověď dozvíme později. Možná, že jo? Počkej. Kam já to jedu? Tady musím dolů, jo. Teď se tam nevejdu. Ale snad jo. Oj. No prčic. Tak to jsme moc nedomysleli tohle. Dobře.
Tak, budeme si muset pomoct. Tak, zatáhneme se dozadu. Tak se nezatáhneme. To úplně moc nejde. Dobře. Takže, se odpojíme. Teď si musíme dát druhou kotvu sem. A budeme muset použít naviják. Prčic. Ne! Mě to tahá furt dolů. Tak. Yes. Takhle jsem to přesně potřeboval. Tyhle není tady zrovna jako úplně dvakrát moc místa. No jako celkově na pohledy a na to, aby to auto tady někde jako projelo, jo. Ale snad už jsme teda v cíli. Že by to mělo být tady. Tak. Spustit scan. Jasně. Dobrý, cajk. A tohle už zvládnem. Tak, a teď jsme přivezli tohleto, tuhletu část. Tento objev, že nikdo nenahlásil. To se za chvíli dozvíme. Tak, nové zásoby. Vložíme to tam. A tím bychom to měli mít splněný. Odejdi z jeskyně, roztřesená země. Čo? Takže ještě ve finále, já odsud musím odjet, jo. Tak to je radost. Já myslel, že tím to jako skončí. A ono velký kulový. Takže my se odsud musíme ještě vyškrábat. No, to mám teda obrovskou radost. Protože jako dostat se sem, nebylo zrovna dvakrát jednoduchý. A teď si to dáme ještě jednou jako zpátky, jo. No, tak tohle bude trošku o šikovnosti. A možná i o talentu. Hele, dáme tam Elko, diferák. A nic, jo. Dobrý. Takže, inventář. Jak to potřeba dát tam někam. Prčic. Počkej. Takhle. Znova inventář. Tak, tamhle si dáme kotu. Dáme tam naviják. Tak a snad nás to vytáhne. Yes. Dobrý, to jsme projeli. To je v celku jako úspěšný. No a ještě tady máme, myslím, jedno místo. Který bude takový docela divoký. Tak. Nebo to bylo možná ono. Asi jako nejsem úplně jistý. Tak. Jasně. Tady do té vody. Tak. Pecka. Tak, tady doprava. Ty krása, ale přejedu přes ten trám, jo. Neříkej. Jo, přeskočím ho. Super. Tak. A jdeme se přesunout zpátky. A tím by se to mělo dokončit už. Já popojedem teda tady. Tak, výprava je dokončena. 33 400 získej odměny, super.
38 tisíc jsme dostali, takže vrátíme se zpátky na velitelství. A tím bychom měli teda dokončených 9 výprav z říčky Kanap. Zůstává nám tam 5 zakázek a 6 úkolů a 5 vylepšení. No, tak to bude ještě radost. Protože to je jako docela dost, no. Tak jo, tak já jsem moc rád, že odebíráte, komentujete, lajkujete a zdar u dalšího videa. Pokud jsi dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.